Tak ahoj všichni. A možná teda se představím, ať máte ten kontext, kdo před váma stojí. Tak já jsem Michal Matuška, jsem 17 let frontendový vývář, to je asi primární věc, kterou dělám. Jsem spoluzakladatel firmy vývojové Supercoders, takový vývojový studio. A poslední 4 roky se zabývám tady projektem PaidSpeeds, která je vlastně taková jako agentura, řeší primárně konzultantskou činnost pro naše klienty, kde konzultujeme jejich weby, vlastně optimalizujeme rychlost, monitorujeme jejich weby, aplikace, dáváme nějaké doporučení, hlavně se věnujeme teda tomu třetímu bodu, což je nějaký management, vůbec odbavení těch úkolů a šíření nějaké, řekněme, performance kultury v rámci té společnosti, což je vlastně i něco, co dělám dneska tady, trošku šířím povědomí o té rychlosti. A stavíme nějaký vlastní tester, který tu rychlost monitoruje. Těmi našimi klienty jsou menší i střední i velký projekty, tam máte pár log, konzultantů nás jsme 4, je to poměrně jako zábavná činnost, každodenní rejpání v cizím kódu a hledání příležitostí, jak vlastně ten web zrychlit. Dneska jsem přijel s takovou jako obecnější přednáškou, abyste měli povědomí, co vlastně rychlost webu jako taková vůbec je a proč se jí zabývat. Tak možná by mě na začátku zajímalo, ať vás trošku rozhýbám, kdo se dneska rychlosti webu nebo aplikace věnujete nějak jako intenzivně, že to fakt řešíte, měříte. 2, 3, super, 4, tak to jsem tady správně. Paráda. Tak udělám vám takový, jako řeknu vám vlastně, proč byste se tím vůbec měli zabývat. A vysvětlím vám taky něco o té samotné jako kultuře, nějaké zodpovědnosti, řekněme, kdo to má na starosti. A samozřejmě vám ukážu, jak to měřit, co sledovat, co je to důležitý a proč, a jakýma nástrojema to budeme dělat. Kdybyste chtěli, tak klidně do toho skačte, doptejte se, kdybyste něčemu nerozuměli, tak já klidně se rád zastavím a dovysvětlím. Tak, první otázka. Proč mít rychlý web? Napadá někdo někoho nějaký jako sdělení, co by měla být ta jako primární motivace, proč ten web nebo tu apku chci mít rychlou? No asi, aby nebyl pomalý. Ty chodíš ještě do školy. Správně. Někdo něco lepšího vytáhne? No tak kvůli uživatelům, protože když je pomalý web, tak lidi na to nebudou moct chodit. Jo. Hele, jedna z těch motivací je přesně tohle, jo? Je nějaký uživatelský zážitek a teďka schválně, přihlašte se mě, kdo někdy bouchal do monitoru nebo třepal se svým telefonem, že to nereagovalo, to zařízení. Jo? Tak to je přesně tady tato frustrace, že vás to prostě štve, že to zařízení je pomalý nebo že zrovna ta věc, kterou vy používáte, tak to nedá. Ideálně byste nechtěli, aby uživatel skončil tímhle způsobem s vaším webem, jo? Nebo apkou. Takže ta, řekněme, ta první potřeba je samozřejmě ten uživatel, že ho nechcete nějakým způsobem frustrovat a rychlost je normálně jako uživatelský zážitek, nějaká user experience. A uživatel jako takový je hrozně, jak to říct, senzitivní. Jo? On hrozně rychle rozpozná, že vlastně není jako něco v pořádku s tou danou aplikací. A dokonce na to existuje tady takový rail model, se tomu říká, nebo rail metriky. Proč? Tak to jsou ty zkratky těch písmen, těch jednotlivých sekcí. A každá ta sekce říká, za jak dlouho by měla ta aplikace reagovat na nějaký jako ten uživatelský vstup. Jo. Takže třeba při načítání, když se ten web načítá, tak uživatel by měl do jedné sekundy dostat nějakou jako odezvu. Teďka neříkám, že musí být jako komplet načtený ten web, ale měla by tam být nějaká odezva, aby ten uživatel zůstal fokusovaný na tu práci, kterou bude vlastně udělat. Jo? V tu chvilku on vlastně jako udrží tu pozornost, nepřeskočí vám někam jinam. Druhá taková jako důležitá věc, řekněme, která se právě jako stává spíš tady v těchto situacích, že to zamrzne při tom, kdy už to jako používáte, ne? Když se to načítá, a když už to používáte, to je ten response, a zase uživatel tady jako nekompromisně očekává, že do 100 milisekund se něco stane. V tu chvilku je to pro něj víceméně neviditelná akce, a těch 100 milisekund jako rozhoduje o tom, jestli si říká, tyjo, to se nějak trhlo, nebo ne, vlastně bylo to úplně v pohodě. Pak jsou samozřejmě ty další věci, jakože když běží animace, tak samozřejmě chcete mít plynulou animaci, ne
hry ze 16. století a podobně. Jo? Tak, to jsou ty, řekněme, ten uživatel, ale pak jsou tam samozřejmě ty biznisové věci. Řekněme, že ta lepší uživatelská přívětivost, kdy ten uživatel prostě zůstane ten, jako v tom příběhu, řekněme, toho vašeho tématu, tak samozřejmě co, tak tu stránku neopustí třeba. Jo? Už je jako dokázaný, že v chvíli, kdy ta stránka splňuje Web Vitals, což jsou metriky, které vám později budu ukazovat, tak je o zhruba těch 24% menší pravděpodobnost, že ten člověk z té stránky uteče ještě předtím, než se ten web načte. Což je bounce rate, nevím, jestli ten výraz už znáte, ale člověk, který vlastně jako opustí tu stránku ještě dřív, než se načte, tak je vlastně bounce rate, nebo i v průběhu. Měří se to, je to věc, kterou primárně nechcete. Vlastně nechcete, aby lidi opouštěli váš projekt. Takže tohle je jedna z věcí, jedna biznisová metrika. Samozřejmě čím deal toho člověka udržíte u vás na webu, tím asi pravděpodobně udělá nějakou jako věc, kterou vy chcete. Že? Je to změřený vlastně celkem už exaktně. Tady vidíte, že nejmenší bounce rate je, když se ta stránka do 3 vteřin zobrazí. Jo? Ale to už je, nebo respektive spíš je do nějaké podoby použitelná. Čím víc sekund, tak tím víc uživatelů opouští web a vlastně nevěnují se tomu. Jo. Takže tady máte, tak si můžete jednoduše třeba, když máte nějaký webík teďka, e-shop, cokoliv, zkusíte si načíst, tak tady můžete si to s tím porovnat, kde zhruba jste. Tak, další taková jako biznisová metrika, proč byste tu rychlost měli řešit, je, že můžete získat konkurenční výhodu. Není to úplně 100% pravidlo, ale ukážu vám jako fakt výsledek, který se vám podařilo udělat. Ve chvíli, kdy Web Vitals zase splníte, tak je to nějaký signál pro Google Search Engine a on vlastně jako tu vaši stránku upřednostní oproti konkurenci ve výsledcích vyhledávání. Je to jeden z těch aspektů, samozřejmě, jak se říká, content is king, jo, pořád nejdůležitější věc na webu je obsah. Ale jakmile máte dva stejně konkurenční weby, stejně silný, řekněme, stejný link building udělaný, tak rychlejší prostě v tu chvilku vyhraje. Je to zákonitá prostě logika. Je to dokázaný, tady mám výsledek jednoho našeho klienta, bohužel vám nemůžu prozradit jméno, ale tady vidíte ve chvilce, kdy Google zapl vlastně tu indexaci pomocí i té rychlosti, což je ten první nárůst, to bylo, on zaplnul mobilní výsledky v roce 2021, tak vidíte, že uživatelé na tom webu se zdvojnásobili. Jako jenom díky tomu, že jejich web zrovna to byl připravený. V tu chvilku to byl teda i jako signál pro klienta, proč za náma přišel do PageSpeedu. A my jsme na té rychlosti pracovali a vy vidíte, že tam je nějaká jako rostoucí tendence na konci tady. Jo, tady už je vidět, že to ještě vlastně ta křivka jde nahoru. A ve chvíli, kdy Google spustil desktopové výsledky, tak tím, že to je primárně článkový web, kde hodně lidí čte v práci na počítači, tak jim to udělalo ještě jako razantní posun ve chvíli, kdy zapl Google i ty desktopové výsledky, seřazený podle té rychlosti, jo, nebo umocněný tou rychlostí. Takže opravdu to funguje, neříkám, že úplně pro každý web vám to takhle jako krásně bude vidět, to úplně ne, ale je to jeden ze signálů, který reálně jako může pomoct. Jo. Tak, třetí věc je, když budete mít nějakou jako placenou reklamu nebo budete pracovat s nějakým jako marketingem pro ten váš projekt, tak ta reklama vás každá, která se někde zobrazí, bude něco stát, ať už zobrazení nebo ten proklik. A Google tady tuhle věc měří, jak ta reklama je výkonná, ono nějak hodnotí a samozřejmě podle toho zobrazuje a podle toho i dává potom cenu za ten proklik. Jo. Když je to, řekněme, špatně udělaný banner, nebo reklama, která je pomalá, tak on jí dá nižší skóre a vás pak stojí o to víc ten proklik přes tu vaši reklamu na ten váš web. Zase věc, kterou máme velmi dobře změřenou, my spolupracujeme s Lysportem, který má brutální marketing jako po celém světě, oni mají jako weby úplně všude a řeší ty sportovní výsledky, takže to jako stojí hodně velký peníze, ta reklama. A před naší spoluprací tak měli vlastně poloviční skóre a oni ušetří $10,000 ročně za reklamu, za marketing, díky tady jako zoptimalizování té stránky jako takové. Jo. Oni ví prostě,
že ten člověk fakt, když na tu stránku dojde, tak ona bude relevantní, rychlá a tím pádem ten člověk tam zůstane, tak proč by nezobrazovali na to tu reklamu. Jo? Tak čtvrtá, asi řekněme ta nejdůležitější, souvisí to s tím bounce ratem. Když udržíte zákazníka na vaší stránce, tak pravděpodobně ji naplní nějaký cíl, který vy chcete. Jim objedná si na e-shopu nebo vyplní vám formulář objednávkový cokoliv. To znamená, udělá vám nějaký konverzní poměr. A tady zrovna Rossignol, ve chvíli, kdy zrychlil web o 1,9 sekundy, tak zvýšil svůj konverzní poměr o 94%. A zase na českém trhu, když bych vám měl ukázat náš příklad, tak dělali jsme tady prostoronáme.cz, což je takový porovnávač produktů a cen, tak jsme dělali nějaké zrychlení na tom prvním screenu, vlastně, nebo to před, tak vidíte, že ten jejich web se načítal až v 6. sekundě byl zobrazený. Po nějakých optimalizacích jsme se dostali na 1 sekundu a jim to přineslo na konverzích o 25% víc. Tohle. O měřitelných konverzích, což na projekt tohoto typu, že to je jako srovnávač, je velmi dobrý. Jo. Není to unikátní produkt nebo něco takového a la Rossignol, takže tam je ta měřitelnost je trošku někde jinde, ale ten dopad tam byl extrémní a tady těch jako ukázek, jak moc to má vliv na konverze, bych tady mohl mít několik. Jsou velký. Tak, to jsme si pověděli, jako proč byste to vlastně měli řešit. V prvé řadě uživatel, v druhé řadě váš biznis. Důležitý jsou obě dvě ty věci. Nechcete nikoho štvát, chcete vydělávat. Kultura. Kdo si myslíte, že je zodpovědný za rychlost webu? Řekl bys vývojář. Je to, my jako už víme dneska, že jsou to všichni, ale samozřejmě vývojář, na vývojáře to nejvíc padá. Jo? Je to takový ten zákoj padajícího a na ty vývojáře to dopadne. A samozřejmě oni ručují za nějakou technickou kvalitu a řekněme, že pořád tráví poměrově víc hodin na té výrobě než ostatní, ale tu zodpovědnost mají všichni. Proč? Já vám tady můžu ukázat. Přijde nějaký marketák, řekne si, tyjo, já mám skvělý nápad, chceme zoptimalizovat lidi, co nám z webu jako rychle odchází, dáme jim tam banýrek a budeme jim říkat, hele, když tady zůstaneš, nebo tady uložíš e-mail, tak získáš 100 korun nějakou jako slevu, a tím pádem oni jeho motivují k nákupu. Jo? Tohle je rohlík.cz, prosím vás, takhle funguje. Nasadili to pomocí nástroje toho Optin Monster, udělal to ten produkťák nebo marketér, to udělal bez vědomí vývojářů. Přišel do Google Tag Manageru, znáte, neznáte, prostě nasadil ten skript nějak bez vývojářů, což jde, a tady vidíte červeně OptiMonster ten pokles dolů, jo, na jednou rychlosti, tady zrovna teda nějaký score se měří, tak o 20 bodů toho score ten web šel dolů, protože se zpomalil díky tomuhle nástroji. Ten nástroj, nebo tady ten banner, tak stahoval další fonty, šíleně velký obrázky, které tam nejsou vidět, a tak dále, a tak dále. Jo, bylo tam hrozně moc, bylo to náročný datově na to, co to vlastně jako dělalo a způsobilo to velký problémy. Vývojáři o tom vůbec nevěděli, samozřejmě za nima dolítl ten marketák a říkal, máte to pomalý. No, přišli a změřili si a zjistili, že to je banner, který on tam nasadil. Jo? Takže není to černobílý, není to vždycky jako vývojář. Druhá taková věc, bannery, karusely a podobně. Přijde designér, mám skvělý nápad. Nedáme tam jeden obrázek, dáme tam tři obrázky. A jak to vyřešíme? Dáme tam ty obrázky, že se budou swipovat vedle sebe. No, v redakčáku to nějak máme přichystaný, tak tam ty obrázky naklikáme tři. Vývojář to nikdy jako neviděl. No jenže ono to pak udělá to, že to tady samozřejmě schová, jo, tady to je vidět. Tady ty obrázky vůbec nejsou, tam není ani ten prostor pro ten obrázek najednou. Tak tady metrika, prostě v tu chvilku pokles, homepage, jo, ta oranžová linka, tak je homepage, tak nějaký index, řekněme, zobrazení té stránky najednou šel ze 6 sekund, nebo naopak, nárůst, tady tohle, to je ta zelená, pardon, šel ze 4 na 6. Jo. Takže není to o tom, jako, že vývojář za to vždycky může, ne? Ale je to, jako, řekněme, na ní hlavně, protože poměrově prostě těch hodin toho stráví víc.
Ale může se stát, že si necháte vyrobit web, nebo jste vyrobili někomu web a to, co se potom děje, tak už vlastně nemáte vůbec pod kontrolou. Dáte tam zrovna ten Google Tag Manager a může se tam stát cokoliv. Je to taková černá díra do toho kódu, který jsme vy nachystali. Je potřeba vždycky, celý ten tým, který vlastně jako spolu komunikuje a pracuje, tak primárně spolu mluvit. Jo? To je to nejdůležitější. Takže každý to řešení, který tam jdete nasadit, tak byste si o tom měli v rámci toho týmu minimálně říct. Jo? Klient by měl napsat, hele, jdu tam nasadit tady, nevím, nějaký speciální uživatelský měření. Myslíš si, že to je dobrý nápad? Jo? Vy řeknete, jo, a úplně to třeba dobrý není, mám tady takovou alternativu. Nebo naopak řeknete, jo, je to v pohodě, ale dejme to až tady nevím, na konec stránky, načteme to prostě později třeba, jo, v tu chvilku. Taková typická nějaká diskuze. Hlavně je potřeba se o tom jako bavit. A to, co se nám často stává, tak je právě, že to typicky dělají marketáci, oni jako řekněme technicky tomu zase tolik nerozumí, řeší marketing z pohledu výkonu toho webu, biznisového. A nechávají třeba jako v rámci toho Google Tag Manageru věci, které už ani nepotřebujeme. Takže se tam načítají skripty, reálně to ty metriky nikdo nesleduje. Jo, tam, nebo jsou tam nějaké jako funkce, které nikdo nepoužívá. Je tam spoustu mrtvého kódu, spoustu balastu, takže je potřeba zase si nastavit nějaký proces, jednou za čas to zkontrolovat, a jestli tam prostě není takový nějaký jako kód. Důležitá věc, co je, tak vy jako vývojáři byste měli zařídit jednu věc, ošetřujte veškerý vstup obrázků, který vlastně jde do toho vašeho kódu, protože klient vždycky nahraje ten nejhezčí, nejnádhernější obrázek, který má RAW a 200 MB. Jo? Tak musíte to ošetřit a ta šablona ideálně s tím musí nějak počítat, nebo ten váš systém nějak to zoptimalizovat, ať už pro desktop, nebo hlavně pro ty mobilní zařízení, protože ty jsou dneska, jako, řekněme, populárnější a to publikum je primárně tam. Tak, určitě musí ideálně se bavit všichni, to znamená primárně vývojáři by u té performance porady by měli být, aby k tomu měli co říct. Často se stává, že tam fakt nejsou, takže to je taková důležitá věc. No a hlavně co, tak pořád měřit. To je to důležité, ještě se k tomu dostanu. Protože do té doby jsou to jenom domněnky. Tak, tady bylo 4 lidi, si pamatuju dobře, to skoro, že rychlost nějakým způsobem řešíte. Tak jaký znáte metriky? Na co se díváte? Time to first byte, time to interactive, cumulative layout shift. OK. Ještě někdo něco chce přidat? Ještě ten mladší content footprint. Super. Ten je hrozně důležitý zrovna. Někdo něco ještě napadá? OK. To, co zmínil, tak spoustu těch věcí, co jsi říkal, tak úplně nejsou, jako řekněme, z pohledu běžného uživatele, nejsou tak důležitý. Time to interactive už je dneska mrtvá metrika, už ho vlastně jako zabil Google, už ho nepoužívá k vyhodnocení score, mám takový pocit teďka, nechci kecat, myslím si, že jo. A důležitý jsou tyhle 3 metriky a důležitý jsou z jednoho zásadního důvodu a to je, že jsou to metriky od uživatelů. Google, pokud používáte Chrome, tak sbírá anonymně data z použití té stránky a posílá si je do své databáze, to se jmenuje Crux databáze, Chrome UX data, a ukládá si tyhle 3 metriky jako hlavní, pak jsou tam ještě další 3 jako time to first byte, zrovna to, co zmínil, je tam taky, a FCP, to znamená první vykreslení a ještě něco. Ale tyhle 3 jsou ty primární a tohle jsou metriky, které Google potom vyhodnocuje a zvyšuje díky tomu třeba tu indexaci v rámci těch Googlých výsledků. Jo? Projdeme si je trošku postupně, abyste jako pochopili, co dělají. To, co je primární, tak jsou to reální metriky od uživatelů, který používají vaši stránku. Takže znamená to, když jsou tady červený, tak máte fakt problém. Jo? Je to ten web je změřený nějakým způsobem, to je takový technický detail, to si již tak dostudujte, ale když jsou ty metriky červený, tak na tom webu je problém a mají ho problém ti vaši uživatelé. Tak,
jednu po druhé. LCP, dá se říct, dalo by se to přeložit vlastně do nějakého vyjádření, jak rychle je ten můj web jako načtený. Uživatel, když přijde na tu stránku, tak chce jako co nejdřív nějakou odezvu a zase je dokázaný, jsou na to testy, že tu stránku skenuje a samozřejmě na největším obsahu mu zůstane co jako dlouhou dobu nějaký fokus. Obrázek typicky, jo, víte, že vás to hnedka zaujme, video, velký nějaký headline textu čtete, tak Google se rozhodl měřit ten největší prvek na té stránce a tím vlastně vyjadřuje tu metriku, za jak rychle je to načtený. A co to znamená, tak tady vidíte třeba na screenu, ve chvíli, kdy se ten web načítá, tak existují takzvaný kandidáti na tady ten largest contentful element. To se označuje, což tam vidíte vždycky tím zeleným čtverečkem, nejdřív je to nějaký tam tlačítko, pak je to nějaký nadpis postupně, ale nakonec to vyhraje ten obrázek, protože ten je vlastně největší na tom webu. A takhle vlastně bych vám to mohl popsat na všech těch screenech. Jo, tam u Instagramu to zůstane Instagram, to znamená LCP už byl načtený v tom zeleném okýnku, tady zase se donačetl nějaký obrázek velmi pozdě, tady text se nezměnil, takže největší element je text a byl velmi rychle zobrazený. Tohle je vlastně to, co ten Google měří, vyhodnocuje. Ještě se vrátím možná tady k tomuhle, aby ta metrika byla naplněna, tak Google říká, hele, měl by se tady tenhle element zobrazit do 2,5 sekundy. To je vlastně jako ten dobrý stav. Pak je nějaký stav, kdy potřebujete to vylepšit a pak je stav, kdy ten zážitek je špatný a v tu chvilku samozřejmě vás nějak jako poníží tu vaši stránku v tom vyhledávání, řekněme. Tak, druhá metrika, ten fit, tak je first input delay. Zase, když bychom to měli přeložit do nějaké jako lidské řeči, tak jak rychle ta moje stránka reaguje? Co dělá ve chvíli, kdy kliknu? Tahle metrika teďka zažívá změnu, ona není úplně dobrá a ono to už vyplývá celkem z toho názvu, že to je first, to znamená první vstup toho uživatele. Přišlo se samozřejmě na to, že to nestačí měřit jenom ten první, protože uživatel používá tu stránku třeba, nevím, 6 minut, 20 minut, 30 minut, záleží, co to je. A některé ty interakce jsou v tom pozdějším běhu samozřejmě hrozný, dlouhý, a ty uživatelé to rozčílí, takže je potřeba měřit tady tyhle spíš. To je první věc, která se tam úplně nezdála. A druhá věc, že ten first input delay měřil jenom část, jenom takovouhle, tady tuhle malinkou čupičku, tady toto. A on měřil jenom to, za jak dlouho od toho vašeho třeba kliku na to tlačítko došlo k nějaké jako reakci z toho prohlížeče, k té technické jako exekuci. Jenže ještě pro uživatele to nic neznamená. To, že se tam na pozadí někde něco chroustá, tak mu to nic neřekne. Takže pro něho vypadá, že ten web je jako zamrzlej. A takže ta nová metrika, která vymění vlastně tady tu fit v roce 2024, už je to potvrzený definitivní, minulý týden, před 14 dnama už to Google oznámil, tak měří nejenom ten první, jako to zpracování, ale až po reálný vykreslení na obrazovku. No, takže ideálně, když máte nějakou dlouhou akci, kde se něco načítá, překreslit tlačítko do load stavu, nebo říct, hele, něco načítám, nebo udělat tam nějakou jako mezi nějakou animaci, nebo něco, co uživatele trošku udrží v té pozornosti, že tam něco děje. A zase ideálně by se mu to mělo nějak jako pod rukama měnit, už to bude ještě chviličku, teď se to načetlo. Jo. Tak, cumulative layout shift, to taky zmínil, myslím, tak zase to je do lidské řeči přiložený, jestli vizuálně ten web je jako stabilní, jestli mě neposkakuje pod rukou. Možná jste to zažili, třeba se donačte reklama, vy chcete na něco kliknout, najednou vám to uskočí pod prstem a vy kliknete na tu reklamu. V tu chvilku vyhazujete telefon, že jo, pryč a naštve vás to. Jo, to je taková typická věc. A čím je ten web pomalejší, vlastně i třeba jako z pohledu přenosu těch dat, tak tím tady tenhle efekt je horší, protože se vám to jako mnohem víc stává. Ten web se tam někde donačítá, najednou se tam v 10. sekundě načte reklama, vám to uskočí zrovna, když chcete něco udělat, tak je to hrozný. Jo. Tady tenhle vlastně, tahle metrika měří nějaké skóre a to skóre zase vyjadřuje čas, nebo čas, to skóre vyjadřuje právě ten nekomfort v tom poskakování. Zase, aby ta metrika byla naplněna, tak to skóre musí být menší než 0,1, nebo přesně 0,1.
u toho input nebo interaction to next paint, tak ten dobrý poměr je 200 milisekund. Do 200 milisekund ta stránka musí nějak zareagovat na to, co ten uživatel dělá. Divili byste se, kolikrát to trvá i sekund. Tak, jo, zase tady nějaká ukázka, abyste to viděli, načtete nějaký třeba font speciální do webu a jakmile se načte, tak třeba vidíte u toho nadpisu, že on se najednou zalomí z dvou řádků na tři. V tu chvilku vám vlastně ten obsah ujede a jakmile se posune, tak se vypočítá ta metrika právě podle té plochy, která se posunula, která vlastně jako něco udělala na tom webu a to se promítne do toho finálního skóre. Takže tady by zrovna to skóre, díky načtení fontu, tak najednou ten cumulative layout vyletí jako hodně vysoko, je potřeba to nějak vyřešit. Tak, a to jsou ty metriky, které nás zajímají nás, protože jsou to fakt reální metriky od uživatelů, Google Chrome používá drtivá většina, na Androidu je to primární, že jo, prohlížeč, tam máte všechny vlastně mobilní výsledky z Androidu, tam máte. Pokud ten uživatel ta exaktně nezakáže nějaký data posílání ven, což moc lidí nedělá, těch dat je tam opravdu hodně. A je to ten důležitý ukazatel, který byste měli měřit, abyste rozpoznali, jestli web je rychlej nebo pomalej. Tak, víte, jaký metriky teďka, jak měřit tu rychlost? Jak měříte rychlost? Pocitem. Okay. Ale i pocit je vlastně jako někdy dobrá věc. Je to taky teda jako paradox, ale někdy ty čísla můžou vycházet, jako teďka nemyslím zrovna ty uživatelské metriky, ty pravděpodobně asi ne, ale třeba Lighthouse, ke kterému se dostanu, tak ti řekne skóre úplně jako špatný, ale pocitově ten web jako reaguje. Jo? Jakože není pomalej třeba. Může se stát, že vlastně to jako nezměříš, ale fakt mluvím spíš jako o jednom konkrétním typu měření, který ukážu. Říkal někdo něco konkrétního? Třeba, jo, to ukážu pak na konci, tady nechci dělat nějaký reklamní spoty, ale spíš proč, mám řeknu, proč ten nástroj vzniknul, protože jednu věc jako plní. My máme jako různý typy měření a tady to začíná být trošku jako těžší, ten náš obor. To měření, každý z těch měření se jako je k něčemu dobrý. Jo, třeba ty data od toho Google, to, co jsem teďka popisoval, tady ty metriky, Core Web Vitals, tak vy je dostanete od Google jednou za 28 dní. Jo, je tam nějaká jako zpětná vazba. To znamená, vy dneska, když jdete něco spravit na tom webu, tak vy se to dozvíte až za 28 dní, což je teda jako průšvih, protože potřebujete s tím pracovat mnohem rychleji. To znamená třeba právě pro to rychlého testování, tak se používá ta syntetika. Jo? Mám nějaký stroj, kterým to teďka zrovna jdu změřit a vím ten aktuální stav. To, co ale je ta syntetika, tak má nějakou nevýhodu. Jo? Dostanu se k tomu. Takže syntetika, pak mám ty data od Google, ty kruxy, anebo můžu, což je teda zase problém, že to je jenom Chrome. Může se mě stát, třeba vím, že z Google Analytics mě chodí na web hodně lidí z iOS, tak potřebuji měřit ideálně je. Z toho Google je nemám. Pak potřebuji měřit ideálně všechny ty uživatele a to už tady dělá nějaký ten room, takzvaně, což je oblíbená zkratka, by the way, Real User Monitoring, kdy vlastně jako fakt skenujete každého toho uživatele na tom webu, skenujete. Posíláte si ty metriky, tady ty Web Vitals do nějakého jako nástroje a tam je nějak vyhodnocujete. Takže jsou to takový tři levely, řekněme, jsou i seřazený podle nějaké priority. Určitě byste měli začít s tou syntetikou a jít postupně dál, protože to je, řekněme, složitější, ale vždycky byste se měli jako dívat na ten dopad pro ty reální uživatelé a proto sledovat ty Core Web Vitals metriky. Tak. Jeden z těch nástrojů, a ono jich je jako pak hodně, ale nemá smysl tady všechny vyjmenovávat, řekněme, ten nejjednodušší na použití, pak v prezentaci, já tu prezentaci potom tady dám kolegům, ať to nazdílí, tak je link na to. Paradox, že se to jmenuje taky PageSpeed. PageSpeed Web Dev, teda ten link, tak tohle je PageSpeed Insights nástroj, vy tam vložíte URL, což tady je třeba Dr. Max, kliknete na tlačítko, teď se to proskenuje, trvá to nějakou minutku, dvě, a vyplivne vám to nějaké tady to score. Jo, tady score 19, což není samozřejmě nic zázračného, ale teďka
přichází to B. Ta syntetika měří ten web jako v ten daný okamžik třeba. To zrovna aktuálně, co se tam děje na vašem počítači třeba, když to měříte na počítači, nebo když to měříte tady vzdáleně na tom Lighthouse, tak zrovna na tom serveru, kde to běží, což Lighthouse běží nejblíž, myslím, v Irsku tady, takže tam nějaká jako prodleva, už jenom sítě, zrovna nevíte, co na tom stroji běží, třeba tam běží paralelně víc testů, nevíte, jak to mají vyřešený, měří to jeden čas, jednu zemi, jo. A Google vlastně tady tenhle výsledek vůbec nezajímá. Takže sice si to změříte tímhle nástrojem rychle, ale reálný dopad na ty uživatele právě jako nevidíte. Nicméně na to první otestování vám to nějaký věci řekne. Jako třeba, jestli ten největší element, v jaké sekundě byl zobrazený, jestli ty obrázky, které se tam zobrazují, jsou optimalizované. Řekne vám to nějakou jako diagnostiku toho webu. A co je pak důležité, tak trošku prozkoumat ten výsledek a vlastně na něco konkrétního se zaměřit. A to je vlastně ta má jako role jako konzultanta, je, že z těchto výsledků to přetavuju fakt do něčeho jako konstruktivního pro vývojáře, aby se nezabývali, tam je to stroj a on vyplivne 200 věcí třeba, jo. Ale jenom 10 z nich bude mít nějaký efekt a nějaký vliv a typicky vývojáři přijdou a začnou bouchat ty nejhorší věci, které nebudou mít žádný dopad, trvají nejvíc hodin a tak mým úkolem je samozřejmě to nějak jako přeložit, aby tohle se nestalo. Takže používá se to, ale má to tyhle nevýhody. Tady je dokonce i naměřeno, že když stránky z tadyto score mají 90, což už je dobrý, protože maximum je 100, a je to zelený v tu chvilku tady to kolečko, tak i tak 43% webů nesplňuje ty Core Web Vitals, takže vy máte velmi dobrý score tady v tomhle nástroji, v ten jeden čas, jeden okamžik, v jedné zemi a tak, ale reální uživatelé mají úplně jiný problémy a vy o nich nevíte. Vy si myslíte, že máte zelenou a vy zelenou nemáte, protože Web Vitals říkají něco jiného. Typicky se to může stát třeba Live Sport, jo? Bych zmínil, tak tím, že po celém světě, kdyby měl server jenom v Česku, tak z Japonska se jim sem budou připojovat minutu, jo? Nebo sekundy, tak, ale ty sekundy tady hrajou roli, řekli jsme si, že musí být do jedné sekundy něco, co se musí stát, tak musí tohle jako mezinárodní projekt mít nějak vyřešený, musí mít ideálně server v každé zemi a tak dále, je to jako složitý, což odpovídá na tu otázku. Primárně sledovat, co vaši uživatelé dělají, odkud jsou, jaký mají zařízení a ty jejich kontexty, v jakých žijou. Tak, dostávám se právě k těm Google Chrome UX reportu, to jsem vám ukázal, trošku jsou to ty Web Vitals. Zase dají se poměrně rychle změřit dneska tady v tom PageSpeed Insights, což je ten stejný nástroj, co předtím. On je rozdělen na dvě části, nejdřív záměrně je rozdělen na dvě části, nejdřív ukazuje ty uživatele a pak ukazuje až tu syntetiku. Proto, abyste nejdřív vnímali ty uživatele a pak tu syntetiku, je to schválně takhle jako prioritizovaný. A zobrazuje ty Web Vitals metriky, oni tam jsou teda dohromady, jich tam myslím 6. A tady vidíte hnedka, že Dr. Max primárně má problém s tím Largest Contentful Elementem, což pravděpodobně bude nějaký obrázek, banner, cokoliv. A zrovna z pohledu e-shopu, tohle je nejdůležitější metrika ever. A ve chvíli, kdy tuhle metriku zoptimalizujete, tak vám ten jednak bounce rate, to taky, protože ta stránka bude pravděpodobně vyplněná, ale udělá vám ten uživatel jako mnohem víc konverzí. Takže na tuhle metriku třeba z pohledu e-shopu má smysl se fakt jako zaměřovat. Jo, je to třeba detail produktu, tak když budu čekat na fotku produktu 10 vteřin, tak asi půjdu jinam. Jo, nebudu se chtít na něho dívat. Tak to je taková typická věc. A zase teda Lighthouse, tam vám to vypadne, tady to změříte. A pak už je potřeba si přečíst, co můžu udělat pro to, abych optimalizoval Largest Contentful Paint, když je to obrázek, ideálně zoptimalizovat obrázek. Možná vám tady prozradím nejdůležitější věc, kterou udělejte, vždycky zoptimalizujte obrázky, to je zásadní. Uděláte to celkem jednoduše a je to zrovna jako věc, která by se ideálně měla dát úplně všude. Tak a to třetí měření, tak je to ty reální uživatelé, k tomu už slouží taky jako pokročilejší nástroje, jsou vždycky placený. Neznám ani nějaký, jako, který by byl vyložen zadarmo. SpeedCurve je jeden z nich. Myslím si, že má 14-denní triál, takže si to můžete zkusit. Dávám kousek skriptu, ten nasadíte na web a začnete do toho SpeedCurveu posílat vlastně ty data od těch všech uživatelů, nejenom iOS, všechno. A vy si potom můžete v rámci toho nástroje vyfiltrovat
přímo ty kontexty. A vy najednou můžete zrychlit. A když je ten, teda zjistit, když je ten uživatel na Androidu, tak to má rychlý, ale jakmile je na Safari, tak to má pomalý. A už můžete jít řešit jenom třeba Safari. A samozřejmě to se může klidně stát, že najednou vy budete mít potom víc uživatelů na Safari než na tom Androidu. Vy to budete testovat na Androidu, řeknete OK, všechno je v pohodě. A na tom Safari to bude brutální, ale se to semka samozřejmě projeví, protože no tady vlastně ne, ale do těch reálných uživatelů, jo. Tady by se vám třeba projevila země, typicky, jo. Vy byste z Česka měřili web, byl by někdo, na tom webu by nakupovali, já nevím, třeba Chorvati, jo, padá první, tak oni by ten web měli pomalej, tak najednou by vám semka dají do téhle metriky, začali primárně padat ti Chorvati, ovlivnili vám tu metriku a najednou i třeba Google výsledky vyhledávací z Česka, tak by byly díky tady téhle metrice jako ponížený, což nechcete. Takže má smysl ty kontexty se na ně dívat. Což tady potom vlastně si můžete filtrovat zařízení, lokalitu, rychlost připojení, různý prostě parametry, na co se dá dívat a v každém může být schovaný nějaký jako podnět, na co se dá jako podívat. Je to fakt pokročilý, je to spoustu dat, určitě to řešte jako poslední, protože se v tom jako vyznat už trošku musíte něco na té rychlosti mít nakoukaný. Tak, nevím, jak jsem dlouhej, akorát asi. No a to, co je důležitý, a vlastně to je i důvod, proč vznikl nástroj náš, PageSpeed, tak hrozně důležitý vlastně roli v tom celém procesu, tak hraje čas. Ten web je médium, který prostě furt běží a ten klient tam může cokoliv nahrát, vy tam releasujete to nějaký nový funkce a podobně, takže to furt něco dělá. A vy to nemůžete změřit jenom jednou, abyste to měli hlídat vlastně ideálně pořád, mít nějaký monitoring. A proto jsme postavili ten náš nástroj, který primárně, co tak říká nějaký jako kontext času, jednu z věcí, co třeba zobrazuje, tak je tady rychlost domény, v rámci těch Web Vitals právě, tak v čase, tady vidíte, že v dubnu byl ten výsledek pod tím 75. percentilem, což je tam vlevo, a na konci už dneska v dubnu 2023 už jsme v zelených číslech, to znamená, už ta metrika je zelená po nějaké optimalizaci. Jo, takhle vlastně je to vidět i u té druhé metriky, že tam je nějaký nárůst, takže musíte sledovat ten čas, kontrolovat, že se to nějak vyvíjí. To je jedna z věcí. Druhá z věcí, co je, tak my vlastně testujeme ty weby tou syntetikou každý den nebo každý druhý den, v případě, že to je verze zadarmo, což je to ten nástroj je zadarmo a placený. Můžete si ho v pohodě vyzkoušet, změřit. Tak tady třeba vidíte to vykreslení největšího obsahu, tak v rámci času se nám podařilo tady na nějakým webu to zoptimalizovat. Je to vlastně v rámci toho grafu takhle vidět, protože každý den se to nějak otestuje a vy vidíte jeho výsledek. A když byste si to chtěli otestovat, půjdete tady na app.pagespeed.cz nebo i přímo na web pagespeed.cz, tam je taky ten formulářík, vyplníte si tam URL, změříte si ten aktuální stav, ono vám to něco řekne, můžete udělat první průzkum rychlosti vašeho webu. To je všechno. Máte nějaké otázky? Jak tam bylo na začátku, že Google bere v úvahu jako ve výsledcích ty Product Vitals, tak on bere teda ty reálné uživatele za ty 28 dní? Jo, přesně. A bere konkrétní stránky nebo celou doménu? Protože když najdu ten PageSpeed Insights, tak on mi ukáže vlastně, že výsledky té stránky, jo, kterou testuju, a pak můžu přepnout na zdroj, což je jakoby souhrn všech, který třeba jako mám zelený, ale tu konkrétní stránku mám červenou, tak co z toho platí? Velmi dobrá otázka. Dlouho jsem přemýšlel, jestli mám do té prezentace dát tady tu odpověď nebo ne. Už je to trošku detail. Ukážu ti to asi spíš na tom jako našem nástroji, jak se na tom díváme. Tam je totiž několik jako pohledů do toho webu, jo. Nebo respektive jak se na tom ten Google dívá. On ty metriky sbírá od těch uživatelů a ve chvíli, kdy jich má dostatek pro tu konkrétní stránku, tak se dívá na tu konkrétní stránku. Ale pak se může stát, že ten web je třeba nebo ta konkrétní jedna stránka je méně navštěvovaná a tím pádem pro tu nemá tolik výsledků, takže jsou irrelevantní to na základě toho nějak vyhodnocovat. V tu chvilku se přechází do takzvané skupiny, což může být, to se zjistí zase v Google Search konzoli, typicky všechny detaily produktu, jo, najednou. To je ta nějaká skupina. A
ukážu nějaký potom jako vývoj, třeba tady to. No, tak tady zrovna tohle jsou rychlostní metriky právě té domény. Jo. Ještě existují ty rychlostní metriky právě těch stránek, tady tohle je zrovna, co jsem chtěl ukázat. Ty máš prostě ke dvou stránkám ty výsledky máš, ale ke dalším třem je nemáš, protože ta stránka prostě není tolik navštěvovaná, nebo byla historicky navštěvovaná, dneska už není. Takže ty výsledky z toho zmizí, v tu chvilku teda se to hodnotí podle té skupiny, což můžou být všechny detaily produktu, jak jsou na tom. A když nefunguje ani skupina, tak se jde na tu doménu. Jo? A ta doména je potom to, co to říká, co říká to skóre o té stránce. Bere se to vlastně takhle postupně nahoru. Jsou weby, které mají třeba jenom tu doménu, jsou i weby, které nemají tu doménu, že jsou fakt jako málo navštěvovaný, to typicky málo jako projekt to může být. Google nikde neříká, jak moc, kolik těch výsledků musí být, aby to vůbec vyhodnocoval, ale co víme, tak je to taková jako nějaká tisícovka těch záznamů za těch 28 dní tam musí být, aby to bylo jako pro ně relevantní to vůbec vyhodnocovat. Jo. Je to složitý, tohle už je fakt jako detail. Jo, tady potom, když bych ukázal v rámci toho testu, jak to pak vypadá, tak tady ten nástroj vlastně tady vám změří ty jednotlivé metriky v rámci toho Lighthouse. Tady si můžete vyfiltrovat právě třeba homepage a vidíte, zrovna tady je LP score, to je to score celkový, tak je lepší, je, když je vyšší to číslo, to je to 0 až 100, čím víc je to ke stovce, tím lepší, takže tady vidíte nějaký nárůst čase. A tohle je vlastně to, co chcete ideálně sledovat, to, co vám to dělá v tom čase. Jo, každá ta stránka, pak tady to jsou ty syntetické věci a dole jsou ty uživatelské, to, co je fakt z toho Google. A vy zase můžete sledovat třeba čas backendu. Tak tady vidíte, že dělají nějaký optimalizace, jestli jim podařilo to tady během 14 dní o nějakých pár milisekund ten čas toho serveru stáhnout. Jo. A takhle vlastně vývojář vám napíše, je to zoptimalizovaný, jdeme to nasadit. Tak my si přidáme poznámku, což tady jsou nějaký testovací teďka. A tohle je beta verze, se vám ukazuju betu, tak přidáme si poznámku, my víme, že tady nastala změna, začneme to sledovat vlastně a vyhodnocujeme, jestli to k něčemu bylo nebo ne. No, což ne každá optimalizace vede ke zdaru, no, bohužel. Samozřejmě to je jako pak naší zodpovědností, aby se to povedlo. No.